jsme tu opět ve studiu Autobus s hvězdou utkání Tomášem Pitlíkem. Tomáši, jak těžké bylo pro vás utkání? Já třetí, ale Ty vole, dělej! Budete něco říkat nebo mám říct někomu jinému? Děkuji. A jsme opět ve studiu Autobus a s Ondrou Tomanem, který dnes vyhrál statistiku na nebezpečné fauly na zlomení nohy. Hodnoťte utkání. Bylo to dobrý, ale mohlo to být lepší. Proč to mohlo být lepší? No, že jsme žádného góla, takže to mohlo být lepší, že bychom mohli dát víc gólů. A po vaší osobní stránce, váš výkon, jak byste hodnotil? Mě to na piču, jsem jednou řezal, ty vole, málo, teď schodili. Další zápas bez karty, myslím, že jste dostal poslední kartu někdy v minulé sezóně. Co vy na to? Asi ho budu se muset polepšit. Co se ho budu polepšit? Já budeme, co se vám dá, co říkáte na rozhodčí, jo? Byl to Míra Pena. Byl to dobrý výkon. Jo, asi to pískal dobře. Pískal pro nás. Pískal pro nás jenom proto, že vás nevyloučil hned po prvním brutálním zákroku. Ano, přesně tak. No tak je. Ani podeřáte. Šuhu nevyloučil za... Já budu dostat na padení pro tě. Já budu dostat na padení, kterou tu za tím treskám, jak smotal. Tady máte svačinu. Jiří Vlach, který dostal docela tvrdou ránu na předození. Ano, ale bohužel jsem to nahrál, že jo, tak bohužel už to přirozený. Jak to říkal v té reklamě, ne? Tam se má, tak to je míš na tom prstu, taháme čas. Míče ve hře. Dostal jsem tohle do zadku, ale tak to bodalo taky. Prohráváme a Jirka, taháme čas. Jak byste zdůvodnil to, že když dáte čas a prohráváme? Jasná taktika. No, tak jasná taktika, že jo, no, ale... Tak. My jsme jako nedali už gola, jo? Taktika byla určitá předemíně. Bylo to jasný. Je tady mistr Ondra jako nemohl. Tak se potřeba sformovat, že jo, hráči potřebovali se občerstvit, tak... Ale to taktický, ano, všechno taktický. Nějaké další otázky, pane, rozhovor, komentátor. Pane rozhovor, prý u vás stojí několik velkou klubů. No, můžete tak něco říct? Můžu vám k tomu něco říct, ale neřeknu, bohužel, no, jako, ale... Řekni, že pár novídek by bylo, ale... Že... Nepustí mě Luby a já Luby ani neopustím. Je to prostě můj rodný klub, tady jsem odmala až na pár let v Klatovech, což byla největší chyba mého života. Ale jako s tím se musí naučit žít. Jo. Saša je smutný, že nemá rozhovor. Ano, tady je Mr. Gebel, jo ne. Kýbel. Tak jsme tu se Sašou Lionelem Kýblem Geblem. Zhodujte nám prosím utkání. Zhodnojte nám prosím utkání. Utkání bylo pro mě vyčerpávající se zraněním, ale jinak jsme hráli dobře. Ale tým proti nám nebyl v plné sestavě, chyběla jim půlka týmu, takže asi tak. Jak by se zhodnotil to, že v bufetu nemají ranolky? Je to nedostatek. Určitě jim budeme se napsat mailem, aby to doplnili, no. Bez toho Luby nehrajou. Stále stojíte za tvrzením, že hranolky zvyšují výkon. A vaše životospráva před dnešním utkání? Moje životospráva byla výjimečně špatná. Byl jsem doma den před utkáním. Sněl jsem počítače. Z některých zdrojů z médií se proslýchává, že nechodíte na tréninky. Můžete to nějak zdůvodnit? Byl jsem na tréninku, ale ne s naším týmem a není to pravda, omezuje mě mé zranění v tréninku. A málo fritovaných. Ty doma připravovat ne? Děkuji. Tak jsme tu ve studiu Autobus s Martinem Flaxem, který dnes odehrál tři čtvrtě utkání. Můžete nám to něco říct? Skrty západ ve slovech, vole. Neprvně nějaká čtvrtě. Co? Já se zeptal, co jste neudělal, ale jak byste to rodil utkání. Prohra. A více slovy? O dva góly. Prej, prohra. A více slovy? O dva góly. Prohra. A více slovy? O dva góly. Ve svém dresu s číslem 12. Proč byla zrovna volba ve číslo 12? Čo na tu krajinu, to je nádherné. Původně jsem chtěl číslo 15, ale to už je obsazený. A číslo 12 má Michal Juriš, a to je můj. Zdráč!
co jste říkal na výkon rozhodčího v páteční utkání, kde hrála Plzeň s Jihlavou? Tak samozřejmě rozhodčí byl nejlepší, nejlepší muž na hřišti. K němu taky trochu vyhrával. Co jsi říkal, Jirko? Dobrý, to seš. Příští týden hrajeme s Nýrskem, co byste, jak to vidíte, jaký to bude výsledek? Samozřejmě vyhrajeme. O kolik, jakým rozdílem? 7 góly. Takže 7-0. Láďa tohle na to, říká to bude ostrý. Děkuji. Studio Autobus, máme zde Tomáše Flaxe, Jiřího Vlacha a Kaju Šajze. Čau, čau. Jak byste zhodnotili utkání dvěmi slovy? Tomáš Flax. Jiří Vlach. Velké bráňo. Dobrý brankář. Kaju Šajze. Výborný Jirka Vlach. Jak byste zhodnotil svůj výkon dvěma slovy? Velká paráda. Vy? Snaha byla. Ty jsi snal se prohrát. Karel? V píči jsem hrál, ty vole. Dvěma slovy? Jsem kokot, vole. Jsem kokot, vole. Jak byste zhodnotil výkon Jirky Vlacha a Karla Šlajze dvěmi slovy? Strašný výkon. Držu ty krepla. To bylo na Jirku nebo na Karla? Obojí. Jak byste zhodnotil výkon Tomáše a Karla dvěmi slovy? Tomáš zmrt. A Karel? Prácha borec. Ano, přesně to strach. Nejlepší útočník. Jak byste zhodnotil výkon Tomáše Flaxe a Jirky Vlacha dvěmi slovy? Tomáš Flax. Nechci ti nějak ovlivňovat. Tomáš Flax nic nepředvedl, bych řekl dneska. Dvěmi slovy, prosím. Ne, nic nepředvedl, když to říkáš. A Jirka Vlach. Počkáš do hrou mimo ně, vole. Výborný zápas. Jako vždycky. No ti to sežrat. Do píči, no. Jak byste zhodnotil zápas dvěma slovy, dobrý? Výborný golman. Ano, to jsem si myslel taky. A výkon svůj? No dej to výborný golman. Výborný golman. A tak my jsme asi nepochopili. Ano, děkuji. A co byste řekl na můj výkon? Výborný blok. Ano, děkuji, ale do prdele milí se musíte, nastanovat. Máme tady tiskovou konferenci po utkání s Chanovicemi, Luby Chanovice 0-2. Máme tady Karla Šlajze a můžete klást otázky. Pane Šlajze, já bych se chtěl zeptat, jak to, že jste nepředvedl 100% výkon? Zajímavá otázka. Hráli jsme dobře, do prvního golu. Nehráli jsme dobře. Než jsme dostali prvního, hráli jsme dobře. Nehráli jsme dobře, snažili jsme. Od prvního golu přišel zlom, vynáší v tom presu, nízko, Paša se začal spěšovat na záda, což byl asi ten největší průši. No, nějak to nevyšlo. No. Jak by se zhodnotil výkon Ondry Tomana? Žádná zlomená noha, žádná karta. Nikdo mrtvý. Tak určitě. Máme z toho určitě radost, že Ondra dneska bez červení karty zahrál a určitě zahraje znova. A vidíme v něm velkou naději našeho týmu. Další otázky? Co potřebujete zlepšit jako tým do příště zápasu? Tak určitě před zápasem je příprava. U Alcatrazu jsme byli jenom ve třech lidech a to prostě nejde. Ve čtyřech lidech to prostě nejde. Semknul se prostě. Jaká bude pozápasová regenerace? Alcatraz. Pozápasová regenerace je jasná. Jdeme si sednout do antibaru. Já si se ožerem. Další otázky? On za to mám. Nebo Tomáš Flax. Co? Na Karla Šojze. Pojď do mě, Ondro. Nebojte se zeptat na otázky na tělo. Holíte se jde prdel, pane. Ale co to dělat? Jestli si holíte prdel, pane. Jestli... To není přímý, čo? To je jedno, já nechci to holít. No comment. Chcete jeho holit? Co? Jestli chceš ho holit. Svůj výkon přizazujete k jakému hráči ze Slavoj Huxlice? S týmu Slavoj Huxlice. Jirka Luňák, ale... Já si řeknete si statistiky. Jarda Kužel, když nastoupíš pekáči, kde stane teda hráče. Tak. Jarda Kuželého blondětý parky. Chtěl bych se poděkovat hooligans, který vyrazili na náš zápas a podporovali nás po celou dobu. Tak určitě chtěl bych velký dík. Jo, za chvilku. Velký dík našim fanoušům, kteří nás doprovází. Jo. Dneska
Ne, bez rumu. Na každý zápas nás provází a podporou nás. Je slyšet sice jenom jeden, ten zápas. A trenér zase odbude nový. A určitě nám to pomáhá. Jak, proč mi myslíš, že se v posledních zápasech zlepšil váš výkon jako celkovýho týmu? Určitě. Myslím si, že to je tím, že jsme začali trénovat trošku. Každej. A působíme víc jako parta, dokážeme si tomu na nový trenér, všetně nás na určitě nový rituály, který plníme před každým zápasem a funguje to. A. Nějaké noci. Proč číslo 7 na dresu? Co 7? CR7. CR7 je záruky. Slávy 0-7, vole. Ne. 7! Sedmička, jako kdeš já do nohy. Je to oblíbený číslo. Jak byste zhodnotil tréninky dorostu? Jsou lepší nebo horší než tréninky mužů? No, jsou na stejné úrovni. Jsou méně pestřejší, protože určitě. Dorost tréninky. Děláme furt to samý každý trénink a chtěl bych to trochu změnu nějakou. Můj názor teda. Pátek jste nebyl na tréninku, můžete to nějak odůvodnit? Ano. Pátek jsem nebyl na tréninku, protože jsem měl nějaké povinnosti ještě ve městě v Platové. A nestihl jsem ho prostě. Chtěl jsem napsat omluvenku, že nepřijel na trénink, ale těším se na zápas a zapomněl jsem. Ovlivnila utkání a přece Jirky Huma, Lukáše Jindry a Štěpána Košana. Určitě. Jirka chyběl, Štěpán chyběl i Ovcevi, jo, vlastně chyběl, jo. Kdyby nás bylo víc, určitě by uvěřil bych tomu, že tam něco ve středu předvede Ovce. Formáč si mě teďka poslední dobou. Už se ukázal to. Dlouhý vstý se ukázal, dobrý světle. Věřím, že by tam něco předvede dneska. Proslýchá se, že chodíte trénovat i s tímem SK Klatovi, je to pravda, nebo vyvrátíte? Nechtěl bych zakázat do detailů. Ani nevím, jak se to tam mohlo dostat. Nechci dělovat žádné informace. Byl rozhodující plat? Tak určitě, já jak říkám, nechci víc rozvádět tuto situaci, ale je pravda teda, že mě to asi zlákali tím platem. Velikost. Včera se hrálo derby mezi Spartou a Sláví. Co vy na to? To je hezký výsledek, že jo? No, tak se určitě. Karol Kysel, kdyby se nenechal vyloučit, tak já teda neviděl celý zápas, já hrál na Xboxu, ale slyšel jsem to, že Karol Kysel, kdyby se nenechal vyloučit, zápas by měl úplně jiný průběh, no, myslím, že by to ještě Slávě dokázalo vyrovnat. Myslím, že by to Slávě dokázal vyrovnat na 7-0, jako posledně, když hrál s Teplicemi. To byl pouze kolaps, který už se nebude opakovat. Myslíte? To je místě. Myslíte, že pomohla Slávě rezignace kouče Petrouše? Nemyslím si. Myslím, že kouč Petrouš byl výborný trenér. Nevím, jenom se mu nějak nedařilo hráčům. On byl výborný trenér. Děkujem. Ještě nějaké otázky někdo?